Takže ahoj lidi, tady je White LP a dneska jsem tu s Irtem. Čau. A jsme tu dnes z Annihilationu. A jdeme na střed. Jo, můžeme. Já bych to natěžil spíš nějaký dia. Ještě musím zapnout. Já natěžím 3 irony, aby jsme si mohli udělat aspoň pickaxe ironovej. Já už mám Iron Pickaxe. Takže Dobře. třeba si zapnout stopky. Dobrý. 1028. Hele, možná by bylo lepší, kdyby si mi dal ten pickaxe a já bych to tam těžil, jako když mám ten prut, takže bych tam skákal. No, tak ne. Ty? Já budu spíš bojovat s tím železným mečem, co mám. To měním. Včera jsem natáčel... Aha, já nemám jídlo. Nemáš nějaký jídlo? Ne, sorry. A Já. my ten střed nemáme vůbec to ohraničený nebo něco, to už je fáze 3. Jo, to je blbý, no. Hele, já jdu natěžit nějaký... Taky bych potřeboval nějaký zapapání. Každopádně... Mně se to, počkej, mně se to vykládlo. Já mám Jej. menší, bacha na něj, jdem na něj. Já mám menší lagy, poslední. No, na něj, nejdem, na něj. Tady mě do food, já jdu do něj. Já vidím dia. Jedno dia. No, zabil mě. Zabil mě nějaký full iron. Okay. Já už mám 4 dia za chvíli. Mám 3. A někdo jde po mně. Já bych udělal dia meče asi. Prozatím. Jo, udělej dvě meče, já budu bojovat s tím, s lukem asi. Dobře. Nemůžeš přinést nějaké jídlo? Mhm. Nebo se spíš asi vrať na základnu, radši tě tam nezabiju někde. Já už dělám teď meče, tak počkej. Jdu natěžit nějaký ten štěrk. Okay. Ale budu na základnu. Jdi ještě ke štěrku, nebo natěž nějaký zatím to jídlo. A Jo. jdi ke štěrku. Jo. Každému 64. Mhm. Tak. Tak, dobrý. Já už tady mám dotěžený ten štěrk. Skoro. Jo. Dělám se aspoň tak šípu. Tak. Mám z toho aspoň ještě 10 levelů, takže dobrý. Dobře, kde seš? U toho štěrku. Jo, dobře, už tam jdu. Jsem úplně si tady náhodou někde něco nevypaloval. Ale 3 uhlí. No, jo, ten krafťák se mi zrovna hodí na ten luk. Dobrý, jsem u tebe. Tady máš a tady. Tak. Super. Takže já už mám i luk. Já nevím, jestli se jenom jít enchantovat ten luk nebo ten diameč. Já bych spíš řekl, že tady bude lepší ten luk na to snajpění. Z naší základny.
Když tak bych tam doprutoval pro ty věci, kdyby tam nikdo nebyl. Jo, jo. I kdyby tam byl, tak aspoň... Nejsem jistý, kde máme naší základnu. No, a máme pěkný střed, no. Vůbec nic tu není. No, to taky. Ty, a jde na mě. Já to tam možná pokusím se nějak ty hradby udělat. Jo, to by bylo dobrý, no. Já ti pak pomůžu. A nějaký ty ještě zkusím nakopat, po případě někoho zabiju. Někoho jsem zabil. Mám další krumpáč. Jo. Železnej. Mhm. Já nemám teď ani dřevěnej, takže já bych si ho ještě pak vzal. Tak Hele, já si enchantuju ten luk. mám 2 šípy, pokud ti to pomůže. Jej, Ne, já mám dost šípů. Zkusím to Dobře. dát na tu 12 a 11. asi pak enchantnu za menší level, asi krumpáč. Takže nic moc, Unbreaking 1 mi padla. Jo, tak to je smutný. Ale vidím, jak tam někdo bojuje. Si podívám. Já možná si tady ještě natěžím dřevo. Dobře. Nebo... Ne, natěžím ještě nějaký ten štěrk, abych měl level 3 a mohl si enchantovat i meč. Ty tady samý diamondáci těžej a By mi mohlo spadnout třeba Sharpness 1 nebo. nechci to nějak riskovat, no. Tak ono s tím prutem se lehko uteče, ale když máš jen kožený brnko, tak nevím, no. No já mám vlastně jenom ironové boty, jo, takže. Tohle zahodím, ty kosti taky. Ale asi tady umře nějaký ironák. Ne, tak ne. Škoda. Hele, už je fáze 4. Hele, ještě nikdo nezabil bose, nepůjdeme na bose. No, můžeme asi jít, no. Můžeme. On se ani ještě nedospanou, on je v tom příkopu, ne, teda v kanionu. Au. Já už myslel, že umřu. No, abo se vážně nezabili, no. Takže nějaký ten modrej, má ten Flame 1 a Power 4. By bylo nejlepší, kdyby někoho zabil, nice. Na meč mi padnou Unbreaking 1, Smite 1, takže taky smutný. Dobře, já mám full iron výbavu. Jo, já jsem full koženej. A mám meč Fair Aspect 1, to je dobrý. A luk Power 4 Flame 1. Pár Tak 4 to je- Flame 1. Nechtěl bych No. ten luk dát, abych snipřival, aby zbojoval mečem. No, tak můžem, no. Já už budu brzo na středu. A nevím, Fair Aspect 1 nebo Diamondový meč, teď nevím. Ale někdo tu hodil. Ty věci zmizely. Hele, boty. Jo. Zkusím někoho sestřelit třeba, si to vyzkoušet. S tím lukem. Flame 1, Power 4 tam má. Hele, konečně někdo udělal hradby. Jo, dá se to. Tak ukaž. Ale já ho trefil, jo. Já taky hned na první ránu. Někdo s flamem, ale pěkně jsem ho trefil. Cítni. Dej mi tvoje věci. Já se budu spíš teď za mě, hele, tady to mají hezký. Ty hradby. Já se budu zaměřovat teď spíš na ty koženáky. Ale já asi někoho zabiju. To jsi ty? Ne. Kiloletě, jo. Ale on umře nejspíš. Neumřel, že je. Já ho zabil! Já to říkám. Já ho zabil. Nice, říkám. Máš věci? Ne, on byl nahoře, já jsem nedostanu a sebral to někdo z jejich modrých. Jo, to je škoda. Ale střím tedy rukem.
Mám zase iron výbavu. To kde bereš, sakra? Já nevím, já to vždycky najdu. Mám pro tebe meč, pokud ti to pomůže. Ironovej. No a jsem dole asi. Jelou ve full dia, tak jsi to viděl. Jo. Já před ním teď zdrhám. Já taky utíkám, no. On běžel Asi. za tebou. Můžu. Full iron jde do mě. Jelou. Jo, vidím tě. Myslím. Nechceš mít helfa? Jo, už tu. Učím. Já nevím, počkej, tak to nejseš ty. Nejsem, já už jsem skoro naší základny a on za mnou asi už neběžel. Jo, já ho zabil. Máš jeho věci? Mám luk nějaký obyčejný. Počkej, tady jsem. Jej, jo, dobrý. Nemáš jídlo? Jo, mám 45. Mi trochu. Dobrý, dobrý. On to Ty. sebral někdo jiný. Tak počkej, tady máš další stůj na místě. Dobrý, dobrý. Já jdu tam. Díky. Počkej, já ti mám věci. Já mám hodně věcí. Tak proč nedáš helmu, máš i koženou helmu. Jo. No. Boty mám zrovna. Tady to jsou Jo, blbosti. To mi stačí toho už. Ale brnku už ani nepotřebuji. Tak. Dobrý. Já budu muset už to video ukončit. Dobře. No tak počkej, tak pojď za mnou. Už jdu. Jsem jenom Ježiš, je. na konci teď takový lagy. No, takže F5, pojď sem. Takže my bychom se s vámi rozloučili, takže čau.